Tak teraz je to šťastie ako nejak rozdelené, alebo teda tá pôvodná téma? Tak jo, děkuju moc za představení i za to, jak jste zmínil ty první rentgenové družice, protože jsi vzpomněl, že zrovna ta zmíněná Uhuru ve svahilštině znamená svoboda, takže to je vlastně moje jméno, africké tedy. A opravdu budu mluvit o horkém energetickém vesmíru, budu se vás snažit dostat do tajů těchto nejenergetičtějších procesů, ale budeme se na to dívat hlavně z pohledu pozorovatele, co můžeme zjistit o tom, co ve vesmíru je. A také se zaměřím hlavně na černé díry, protože to je to, co nejvíc zkoumám ve svém vlastním výzkumu. Abych ještě představil Astronomický ústav, Astronomický ústav Akademie věd České republiky, jeho sídlo se nachází v Ondřejově, co je vesnice, která je asi 30 km od Prahy. Tam je historická hvězdárna, více než 100 let stará, ale máme také mnohem novější budovu a zázemí v Praze na Spořilově a to je vlastně místo, kde i mám svůj kancelář. Takže kdybyste mě hledali, tak v Praze na Spořilově, tady v tomto domě. Ale jinak původem jsem Jihomoravák z nedalekého Znojma, takže mě strašně moc těší, že jsem se mohl přijet sem podívat do Brna na Kraví horu. I ve Znojmě máme Kraví horu, bohužel tam nemáme hvězdárnu, ale jako kluk jsem tam rád jezdil na kole. Takže jsem moc rád, že jsem tady v Brně mezi svýma Jihomoravákama. Jinak kromě té historické hvězdárny v Ondřejově, tak si všimněte, máme tam také největší český teleskop, který je 2 metry široký. No, občas se lidem řekne, že máme největší 2metrový dalekohled, si představují takhle, tak ne, opravdu je to úžasné, když se to navštíví, ale samozřejmě bylo to vybudováno před půl stoletím, takže dnes to není rozhodně největší dalekohled světa. Ale máme tam i moderní dalekohledy a to jsou, asi jistě poznáte, který z těch obrázků je ten nejnovější, tak jsou to skutečně tyto dalekohledy, které byly nainstalovány v loňském roce a které pozorují vysokoenergetické částice a tyto dalekohledy byly budovány jako prototypy mnohem větších dalekohledů, které se budují v Chile. Potom bych chtěl ještě udělat reklamu Akademii věd a jejímu programu Strategie Akademie věd 21, kdy se Akademie věd snaží vypíchnout ta nejdůležitější témata, kde je synergie mezi výzkumem na různých ústavech, kde je aplikace i do aplikovaného odvětví, třeba průmyslu, nebo i vzdělávání a zajímavé věci pro širokou veřejnost. A právě kosmické projekty a výzkum vesmíru patří mezi top 15 projektů celé Akademie věd. A proto vlastně tady řešíme vlastně ve spolupráci 12 různých ústavů Akademie věd projekt Vesmír pro lidstvo. A ten projekt Vesmír pro lidstvo se týká hlavně toho, aby se Česká republika zapojila do těch nejvýznamnějších kosmických projektů. Abychom nestáli stranou, protože jsme součástí Evropy, jsme dokonce součástí Evropské jižní observatoře i Evropské kosmické agentury. Evropská jižní observatoř vlastní ty největší dalekohledy světa v Chile, takže k těm máme přístup. A Evropská kosmická agentura je asi trošku chudší sestra té americké NASA, ale ty agentury spolu spolupracují a my máme opět možnost se podílet na těch nejvýznamnějších projektech Evropské kosmické agentury. Tak tady je vlastně přehled toho, co se nám podařilo zapojit. První vlastně takové české zapojení do významné evropské sondy, tak to je do mise Solar Orbiter, která už je teď na cestě ke Slunci a bude zkoumat Slunce z velmi blízké vzdálenosti a navíc se podívá na Slunce z pólu, to znamená z oblastí, odkud nemůžeme Slunce vidět tady odsud ze Země nikdy. Takže to by mělo být zajímavé výsledky přinést v těch nejbližších letech. A letos byl také významný rok pro Evropskou kosmickou agenturu, protože odstartovala velká mise k Jupiteru s názvem JUICE, která bude zkoumat ledové měsíce Jupitera, Jupiter Icy Moon Explorer. A ta tedy poletí k Jupiteru ještě nějakých 8 let, takže tam, než se dostaneme, tak to chvilku potrvá, ale každopádně úspěšný start už má za sebou a bylo to 13. dubna, nebo vlastně 14. dubna, protože bude odložený start letošního roku. No a pak v dalším horizontu se Evropská kosmická agentura zaměří na mise, které budou zkoumat exoplanety, to znamená planety v jiných hvězdných soustavách, to je Plato Ariel. A konečně se dostáváme
A bohužel není to v roce 2028, ale bude to v tom delším horizontu časovým, tak ještě prvně to bude nakonec Líza, která předbíhá Aténu v tom pořadí. Původně byla Aténa, ta Regerová mise byla první. Teď to vypadá, že to bude mise, která bude zkoumat gravitační vlny, Líza, a hned v zápětí tedy bude to velká rentgenová observatoř Aténa. A právě ve všech těchto projektech, které tady zmiňuji, tak už jsou české stopy. Češi jsou tam zapojeni jak ve vědeckých týmech, tak i v budování těch misí. A konkrétně já mám na starosti tedy tyhle ty dvě, takže v tomhle tom horizontu mám co dělat až do svého důchodu. A teď se vás zeptám, co si představíte pod pojmem horký a energetický vesmír? Tak kdo by mi řekl, co ho první napadlo? Pulzar, výborně. Ještě nějaký nápad? Supernovy, skvělé. A akreční disky černých děr, paráda, o tom budeme hodně mluvit. Jo, tak už jsem si říkal, že už je to na mě moc, ale přesně, ano. Ten vlastně pulzar a neutronová hvězda je něco velmi podobného a předchází tomu supernova. A já začnu úplně obyčejně, protože jsem si říkal, že možná by někdo řekl prostě slunce. A vlastně je to pravda. I na slunci jsou velmi horké a energetické procesy. To slunce jako samotný na povrchu má přes 5000 stupňů. Zažil někdo teplotu 5000 stupňů? Pořádně ne, ale víme, že to není nic extrémního, že se to dá napodobit. Ale kromě toho, tady je jinak ta mise Solar Orbiter, kromě toho, že slunce tedy nám dává to potřebné teplo, díky kterému máme tady život, tak kdybychom se na slunce podívali právě rentgenovým dalekohledem, tak ho uvidíme trošičku jiný, než jak jsme zvyklí na něho v té viditelné oblasti spektra. A v tom rentgenu vyzařuje také hodně. A zejména vlastně vyzařuje v tom okolí, tam je horké žhavé plazma, které má sice nízkou hustotu, ale teploty tam má přes miliony stupňů Celsia. Takže to je neuvěřitelně vysoká teplota. A je to taková velmi tenká, slabá vrstva, která je okolo toho slunce. No a samozřejmě také vidíte, že i v těch různých erupcích, v těch výtryscích, také se nachází poměrně silné energetické záření. Ono vlastně z nitra slunce vychází rentgenové záření. Ale tím, jak než se dostane k povrchu, tak vlastně ztrácí tu energii a pak hlavně svítí v tom viditelném oboru spektra. Ale ta tenká vrstva zase vytváří to rentgenové záření, ale přesně nevíme jak. Právě si myslíme, že za tu velkou významnou roli hrají magnetické pole, a které vlastně svými rekonexemi, propojováním magnetických křivek, vytváří tu energii, která se dostává do toho plazmatu, a tím, že je to řídké, tak to tu energii tak rychle nestratí. Kdyby to bylo husté, tak ty částice se potom spolu srážejí a nakonec vlastně se ta energie vytratí a vyzáří. Tak tady se to vyzařuje postupně a tu slabou vrstvu můžeme vidět i ve viditelném oboru spektra. No a nemohl bych nezmínit tady obrázek brněnského výzkumníka Miroslava Druckmillera, který je světovým specialistou na zobrazování sluneční korony, ne tedy v rentgenovém záření, ale v tom viditelném oboru spektra, ale je to tady ta rozsáhlá vrstva okolo slunce, která nám vlastně září to rentgenové záření. No ale teď už se dostáváme opravdu k těm nejenergetičtějším procesům a k těm opravdu nejžhavějším plazmatům ve vesmíru. A kdo pozná tento objekt schválně, je to tam napsaný, já jsem si to teď taky uvědomil, ale slyšeli jste někdy o krabí mlhovině? Jo, výborně, protože pro rentgenovou astronomii je to naprosto klíčový objekt. Je to jeden z nejjasnějších rentgenových zdrojů na obloze a je poměrně stálý, neznamená to, že by vyzařoval pořád stejně, ale zhruba tak, jo. A tak se podle něho kalibrují rentgenové dalekohledy, rentgenové družice. Takže krabí mlhovina, to je pojem pro každou rentgenovou misi. No a ta krabí mlhovina, co to vlastně je? Už to tady bylo zmíněné. Ano, pozůstatek po supernově. Pozůstatek po supernově, která vybouchla v roce 1054. My v Evropě jsme ji asi až tak moc nepozorovali, protože jsme řešili náboženské schizma, ale čínští a arabští astronomové si toho všimli, takže to bylo zaznamenáno. Takže tady u této krabí mlhoviny dokonce víme, kdy došlo k té supernově. Došlo k tomu před tedy tisíci lety. A výsledkem je ten pulzár,
což je neutronová hvězda, která se rychle otáčí. Otáčí se rychlostí 30x za sekundu. Takže to je neuvěřitelná rychlost. No a ten pulzar vlastně se projevuje tím, že z té neutronové hvězdy jde výtrysk hmoty, která, když vlastně míří směrem k nám, tak to pořád v pravidelné periodě pozorujeme. A to se krásně vidí v rádiové oblasti spektra. Takže tam se vlastně objevily první pulzary a pak se později asociovaly vlastně s těmi neutronovými hvězdami, o kterých se trošičku pobavíme. Tady je další příklad. Centaurus A. Je to vlastně nám nejbližší aktivní galaktické jádro. Tady vidíte důležitost i toho, jak je potřeba zkoumat na různých vlnových délkách. Tak třeba ve viditelné oblasti spektra by to byla obyčejná, téměř obyčejná galaxie. Tady vidíme ty tmavé části, tak to je vlastně prach, který zakrývá to samotné jádro. Když se na to podíváme v rádiové oblasti spektra, tak když jsem mluvil o těch výtryscích z pulzaru, tak tady máme ještě mnohem silnější výtrysky, které svojí velikostí dosahují až tisíce světelných let. A v některých případech, ale to je hodně vzdálený vesmír, dokonce až desítky milionů světelných let. Takže si dovedete představit, že tyto výtrysky dokáží odvést hmotu z centra galaxie až do mezigalaktického prostoru, což jsou nepředstavitelné vzdálenosti. No a když se na to podíváme v rádiové oblasti, tak vidíme také ten výtrysk, vidíme také tady ty laloky nebo konce těch výtrysků a vidíme také horký plyn a když se podíváme detailním snímku, tak uvidíme, že uvnitř té galaxie dochází k velmi silnému vyzařování energetického záření. A ten důvod, proč k tomu dochází, tak jak si později ukážeme, tak je právě, už to bylo zmíněné tady, akreční disky okolo černých děr, dopad hmoty na černou díru. Takže to je jedno z nejbližších vlastně našich aktivních galaktických jader, asi 10 milionů světelných let od nás. No a tady se díváme na Tarantuly, což je taková hvězdná porodnice, která se nachází na jižní polokouli ve velkém Magellanově mračnu, správně se říká 30 Doradus, a tady vidíme opět kompozitní snímek, kde jsou vidět jednak v infračervené oblasti záření těch hvězd a mračen, které pořídil Webův dalekohled, a je to propojený i s rentgenovou družicí Chandra, která nám vlastně dává informace o velmi raných hvězdách, silných velkých hvězdách, které vyzařují hodně rentgenového záření, mají horký plyn okolo sebe. No a toto je další kompozitní snímek mezi Jamesem Webovým teleskopem a Chandrou, konkrétně to Cardwell galaxie nebo kolo odvozu. A to je taková opravdu velmi zajímavá galaxie, která podlehla nějaké galaktické srážce. Tady vidíme, že jsou tam další galaxie. A ta srážka musela být velmi zajímavá, že zřejmě tady ta jedna z galaxií prošla skrz střed této velké galaxie, ale ta druhá byla hmotnější a indukovala tady vrstvu, vlastně takový prstenec, kde vznikají nové hvězdy. Takže to tady zajímavý vlastně ukázka toho, jak se vlastně na těch vesmírných vzdálenostech a vesmírných časových škálách vlastně potkávají a srážejí velké galaxie a vytváří to vlastně nové hvězdy. No a tady je Pandořina kupa galaxií, kde jsou vidět spoustu, tady ty jednotlivé body, to jsou jednotlivé galaxie. A to už jsou objekty, které mají napříč desítky milionů světelných let. A ty galaxie mezi sebou mají poměrně horký plyn, který je zahřátý a proto vyzařuje rentgenové záření. To je další velmi zajímavý objekt pro rentgenovou astronomii. Hodně to studuje tedy Norbert Werner na Masarykově univerzitě v Brně. A tady konkrétně na tomto obrázku vidíte červenou část, to je to rentgenové záření. A ta modrá je temná hmota. A u této galaxie je vlastně záhadou, proč je to od sebe oddělené. Tak i k tomu vlastně nám to rentgenová astronomie může pomoct pochopit, jak vlastně fungují tady ty galaxie v těch velkých kupách. No a tady už vidíme opravdu tu ilustraci, ne fotku, ne snímek, ale ilustraci toho, jak si představujeme akreční disk okolo černé díry. Máme černou díru, k ní se dostává hmota, tak ta hmota typicky má nějaký, říkáme se tomu odborně, moment hybnosti a díky tomu vytvoří okolo té černé díry
disk. Ten disk se postupně dostává dovnitř, až překročí hranici horizontu události, ztratí se ta hmota v černé díře, ale než se tomu tak stane, tak ta hmota o sebe vzájemně tře, zvyšují se tam teploty až na ty miliony stupňů a pak to vyzařuje právě to rentgenové záření. Tak, černé díry. Co víte o černých dírách? Tak já si troufnu asi odhadnout, že o tom víte hodně. A vlastně o černých dírách na druhou stranu zase toho nemůžeme vědět až tak moc. Protože oni jsou to velmi jednoduché objekty matematicky, které lze charakterizovat svou hmotností a potom úhlovým momentem, to znamená rotací černé díry, jako vlastně to v podstatě nám říká o tom, jak ta černá díra vznikla, nebo jak potom narostla, jestli ta hmota na ní dopadala pořád ve stejném směru, ji urychlovala, nebo ji naopak zpomalovala. No ale hlavně, co víte o černých dírách, je to, že mají silnou gravitaci, a to největší tajemství pro nás spočívá v tom, že jsou obklopený horizontem událostí, kde je tak silná gravitace, že už spod horizontu události nelze uniknout. A to proto, že pokud by se to mohlo podařit, tak by to znamenalo nadsvětelné rychlosti a cestování časem z budoucnosti do minulosti. A to si zatím nedovedeme představit, ale nemáme nějaký důkaz pro to, že by tomu tak skutečně bylo. Takže to zůstává pořád ve formě sci-fi, a pro nás astronomy tedy zatím ta astronomie na tom horizontu události končí a já se tedy nebudu pouštět do toho, co je pod tím horizontem. No ale co je nad tím horizontem, tak to nám právě umožňuje zkoumat fyziku v těch nejextrémnějších podmínkách. Máme velmi silnou gravitaci, máme velmi rychlé oběžné rychlosti. Ta hmota obíhá černou díru až rychlostí 150 000 km za sekundu. Takže to si dovedete představit, že na urychlovači můžeme urychlit částici na velkou rychlost, ale to je jedna částice, ale tady celý ten disk rotuje touhle rychlostí. No a samozřejmě můžeme měřit i to, jak se chová prostor a čas okolo černé díry. To znamená testovat obecnou teorii relativity. Co bychom si těžko nějakou laboratoř tady vybavili, abychom mohli testovat teorii relativity v silných gravitačních polích. Takže tohle vlastně zkoumání těch té akrece hmoty na černou díru nám umožňuje skutečně zkoumat tu hranici fyziky. No a když tam cokoliv spadne, nemůže se dostat ven, tak to se týká i světla. A tedy otázka je, jak tedy mohou být vlastně černé díry vidět. A určitě už také víte odpověď z mého povídání, je to právě to záření hmoty, která tam ještě nedopadla. No tak to je ilustrace od mého kolegy Michala Bursy, nebo spíš ne ilustrace, to je spočtený, jak by vypadal takový akreční disk pro pozorovatele v nějaké blízké vzdálenosti od černé díry. A co tady vidíte v praxi je to, že černá díra zakřivuje ten prostoročas. To znamená, že neuvidíme disk, jako bychom ho viděli v newtonovské fyzice, ale v důsledku gravitačního ohybu světla vidíte poměrně zakřivený ten disk. No, vidíte i obrázek, který přichází zpoza černé díry. Vidíte to nad tím. A tady potom vidíte hodně jasné místo. A to jasné místo je způsobené tím, že ten akreční disk rotuje. A když rotuje, tak to znamená, a je nějak skloněný vůči nám, tak nějaká část se k nám přibližuje a některá část se zase vzdaluje. A podobně jako když vás míjí sanitka a frekvence houkání se mění, podle toho, jestli se k vám přibližuje, slyšíte vyšší frekvence a když se od vás vzdaluje, tak slyšíte nižší frekvence, tak s tím zářením, s tou intenzitou záření to funguje podobně. Jakmile se k vám něco přibližuje, tak to získává intenzitu a když se to naopak vzdaluje, tak to tu intenzitu ztrácí. A proto vlastně ta část toho disku, která se přibližuje k nám, tak ta bude vidět jasnější a naopak ta část, která se bude od nás vzdalovat, tak ta bude oslabená. No a to se podařilo vlastně nasnímat nebo zrekonstruovat. Toto už není simulace počítačová, toto už je skutečný obrázek černé díry, konkrétně v galaxii M87, asi 55 milionů světelných let od nás. A co tady vidíte, je ten stín černé díry a pak vlastně tady ta jasnější část, to je ta část, která se k nám přibližuje, a pak ta slabší část, to je ta část hmoty, která se od nás vzdaluje.
ale je to úžasné i co se týče technologie, protože dokázat takové rozlišení, aby se podařilo zachytit siluetu černé díry v centru galaxie M87 nebo i v té naší, myslím si, že ji mám tady potom taky, později, tak k tomu je potřeba rozlišení, jako kdybyste vzali 10 korunu, hodili ji na měsíc a teď se na ní chtěli kouknout a nalézt ji a zobrazit. Tak zhruba takové rozlišení je potřeba k tomu zobrazit tu siluetu. No ale pojďme se ještě vrátit zpět v čase, když jsme už mluvili o tom prostoru čase. A to zpátky až k Isaacu Newtonovi, k teorii gravitace. Jenom pro připomenutí. Velmi důležitá kniha Principia v 17. století znamenala převrat ve fyzice, nastartovala v podstatě průmyslovou revoluci a týkala se zejména pohybových zákonů a také základu klasické mechaniky a gravitačního zákona. Tak tam vlastně přichází ta vlastně původní teorie gravitace, která dobře funguje tady na Zemi, díky které si můžeme také říct, že abychom opustili gravitační pole, musíme dosáhnout určitou rychlost. A proto se vlastně definují kosmické rychlosti. První kosmická rychlost, asi 7,9 km za sekundu, tou lítají družice, ta nás udrží okolo Země. A pak je ještě potřeba vyšší rychlost, 11,2 km za sekundu z povrchu Země, abychom se z toho gravitačního pole vymanili. No a samozřejmě tady je jednoduchá středoškolská matematika, kde tu rychlost únikovou můžeme spočítat. A právě první ideje o černých dírách vlastně pocházely při klasické fyzice z úvahy, co se stane, když budeme mít hvězdu, jejíž hmotnost bude tak velká, že úniková rychlost bude větší než rychlost světla. Ještě se neuvažovalo o tom, že by to bylo něco extrémního, kde by zamrzal čas nebo by byl takový horizont, přes který se nedá přejít. Ale prostě jen tak laicky. Představte si slunce, které má 500 hmot sluncí, 500 krát větší hmotnost. Pokud by pořád to byla hvězda, tak už by tam byla úniková rychlost větší než rychlost světla. To znamená, žádné záření z té hvězdy by nemohlo uniknout. A to znamená, že bychom tu hvězdu nikdy nemohli pozorovat. Takže to byl vlastně prvotní koncept černých děr byl, že to jsou obrovské hvězdy, které mají tak velkou hmotnost, že ta uniková rychlost je prostě větší než rychlost světla. No ale úplně přesněji nejde jenom o tu hmotnost, ale jde ještě navíc o ten rozměr. Takže jde i o ten poměr hmotnost vůči té velikosti. Takže pokud bychom měli takhle hmotnou hvězdu a ještě v malé velikosti, tak tím rychlejc bude ta uniková rychlost větší než rychlost světla. No až později se ukázalo, že vlastně takové hvězdy nemůžou existovat. Že takové hvězdy by se zhroutily sami do sebe. A vlastně moderní koncept černých děr vychází z Einsteinovy teorie relativity. Já se nebudu moc pouštět do teorie relativity, jenom tady zmíním těch pár základních postulátů, ze kterých vlastně vyplývá i existence černých děr. A jedním z nich je, že rychlost světla je konečná a maximální, 300 000 km za sekundu, a tu nelze překonat. To už tedy ta rychlost světla se změřila předtím, znamenalo to, že u těch velmi hmotných, teoretických neviditelných hvězd vlastně už jenom kvůli tomu by se nedalo vlastně vidět to světlo z těch hvězd, ale Einsteinova teorie, speciální teorie relativity říká, že ani nic nemůže být rychlejší než světlo. To znamená, to je včetně gravitace, gravitační vlny, jakákoliv informace, která by se měla předat. To znamená, že nejenom světlo, ale opravdu o tomto objektu už se nemůžeme dozvědět nic. A to vlastně vytváří ten horizont událostí. No a právě tím, že čas není absolutní, tak když si představíte, kdybyste se přibližovali k té černé díře a dostali se až k tomu horizontu událostí, tak v tom silném gravitačním poli budete pozorovat, jako pozorovatel v nekonečnu, ve velké vzdálenosti, že hodiny budou tomu astronautovi, kterého bychom poslali třeba do černé díry, tikat úplně jinak, než on to bude vnímat. Takže kdyby on padal do černé díry, tak on tam bude padat velmi rychle. Navíc ho to silné gravitační pole natáhne jako špagetu a pravděpodobně roztrhá a už tam nebude padat ani jako astronaut, ale rozbitý na elementární částice. Ale my v nekonečnu bychom pozorovali ten pád, že bude trvat nekonečně dlouho, bude slábnout, ale vlastně
V podstatě tam nikdy nespadne, protože na horizontu události už máme nekonečně dlouhý časový posun. Takže to dělá z těch černých děr ještě takové zajímavé objekty, že opravdu závisí na tom, v jaké roli jsme, jestli jsme v roli toho vzdáleného pozorovatele nebo v toho, kdo tam skutečně padá. No a důležitá část teorie relativity je ta obecná, druhá část, a ta vlastně popisuje gravitaci jako zakřivení prostoru času. A tohle je nejsložitější rovnice, kterou vám tady promítám, a ta vlastně v jednoduchosti vyjadřuje to, že je svázaný prostoročas s hmotou. Jo? Tady odborně se tomu říká tenzor energie a hybnosti. A tady tohle je geometrie toho prostoročasu. No a to nám říká to, že když budeme mít hmotu, tak ta nám zakřivuje prostoročas, a naopak, když budeme mít zakřivený prostoročas, tak ten nám bude říkat hmotě, jak se má v něm pohybovat. A tohle je vlastně moderní a správný popis gravitace, který překonává ten původní Newtonův, jednoduchý, středoškolský, a zejména se uplatní, když budeme zkoumat vlastně zákony, které se dějí v různých gravitačních polích. Takže i pro nás to má dopad, protože například telefon, který používáme, abychom našli nějaké místo, používáme navigaci, tak tu navigaci využíváme díky měření z navigačních družic, systému třeba GPS nebo Evropa vyvíjí Galileo. Ale tento navigační systém by nefungoval, pokud by se nevědělo o obecné teorii relativity a o tom, že ten čas pro družice běží jinak než čas tady na povrchu Země, a velmi rychle bychom vlastně ztráceli orientaci, kde jsme, pokud bychom chtěli používat Newtonovu fyziku na komunikaci s družicema. Takže i v tomhle tom případě vlastně obecná relativita nachází svoje jasné uplatnění a je skoro až, bych řekl, záhadou pro mě, že vlastně Albert Einstein přišel s revoluční teorií, které i doteď se nad ní zastavujeme a snažíme se jí porozumět, 50 let předtím, než byly vypuštěny družice. Skoro kdybych si měl vsadit, a žil bych v 19. století, tak bych si možná zpětně vsadil na to, že dřív vypustíme družice, než vymyslíme teorie relativity. Ale Einstein byl poměrně velmi silný génius a osobnost, který přišel s tou teorie relativity dřív, takže po vypuštění družic jsme věděli, jak s nima máme komunikovat, jinak bychom byli velmi překvapeni. No nicméně, takže jsme si řekli, že vlastně to, co hraje roli a vytváří černou díru, tak to je, jak moc hmotnosti v malém prostoru máme. Takže toto je vlastně představa, když si představíme gravitační pole jako jakési třeba plátno, kde ta, do té hmotné těleso vytvoří tu prohlubeň, tak tady vidíme třeba Slunce, tady bychom viděli neutronovou hvězdu a černá díra ji vlastně strhne úplně dolů. No a ta moderní koncepce černých děr nám také říká, že to nebudou obrovské hvězdy, které budou 500krát těžší než Slunce, dobře, možná to by šlo, ale nebudou jako 500krát větší než to Slunce. Ale naopak, ten horizont událostí se dá vyjádřit poměrně jednoduchým vzorečkem. A tomu se také říká Schwarzschildův poloměr, a je to tady gravitační konstanta, hmotnost toho tělesa, a pak je tady C, což je rychlost světla, na druhou. A to znamená, že vlastně ty černé díry jako takové nebudou zas tak rozměrově velké objekty. Kdyby se celá zeměkoule zhroutila do černé díry, tak by byla velká asi jako kulička hrášku. S tou stejnou hmotností. Podle těchto vlastně rovnic. No a to znamená, že kdybychom měli černou díru o hmotnosti Slunce, tak to by při stejném škálování vycházelo asi na 3 kilometry. Takže pokud by se z nějaké těžké hvězdy stala černá díra, tak jak by byla ta černá díra velká? No, byla by velká jako Brno zhruba. A asi nějakých 30 kilometrů. Podobně jako neutronová hvězda, tak to jsou rozměry, které mají tu obrovskou hmotnost v sobě. A u neutronové hvězdy můžeme říct, že jedna čajová lžička by vážila jako lidstvo samo. Tak u těch černých děr samozřejmě ten rozměr, o kterém tady mluvíme, tak to není vlastně rozměr té samotné černé díry, to je ale rozměr toho horizontu událostí. A ta samotná singularita je ještě schovaná někde vevnitř. Takže jenom pro takovou představu, že kdyby opravdu z těžké hvězdy se stala černá díra, tak vlastně rozměrově to není nic velkého.
A otázka je samozřejmě, může se ze Země nebo ze Slunce jen tak sama od sebe stát černá díra? No a jak určitě víte, tak se bát úplně nemusíme. A to z toho důvodu, že vlastně co brání Zemi v tom gravitačním kolapsu, aby to kolabovalo po ten horizont událostí? No to jsou vazby, molekulární vazby, které brání tomu, abychom se propadli dovnitř Země. A v případě Slunce jsou to termonukleární reakce. To jsou reakce, kde se slučují lehké prvky, vodík, vytváří helium a při této syntéze, která probíhá za vysokých tlaků a teplot, dochází k uvolňování záření a tlak záření působí proti tomu, aby se ta hvězda nehroutila. A to je taky důvod, proč se vlastně těžké hvězdy pak zhroutějí. Protože si dovedete představit, že jako když jedete autem a budete spalovat palivo, tak vám jednou dojde, tak podobně to funguje i u hvězdy. Jednou tam prostě dojde ten vodík, bude tam jenom helium. Ještě pořád se může zapálit helium, vznikají těžší prvky, uhlík, dusík, kyslík. Ale tato syntéza jde maximálně po železo, pak už to dál nejde. Pak už se musí vlastně z opačné strany štěpením. To jsou jaderné reakce, které probíhají v jaderných elektrárnách, kdy se vlastně rozbíjí atomy uranu a vznikají lehčí prvky a uvolňuje se záření. Takže po železo ze spoda jde získávat energii syntézou a naopak u těch těžších prvků leda štěpením. A z toho plyne jasná věc, že pokud vlastně dohoří v jádře všechny tyto prvky až vlastně po železo, tak už nemůže nic, co by bránilo v těch termonukleárních reakcích, tedy co by bránilo tomu kolapsu. No, ještě něco tomu může zabránit, a to je kvantová fyzika. Ale je to jenom do určitých hmotností. Jak tedy vypadá takový život hvězdy? Život hvězdy rodí se v tom hvězdném mraku, jak jsme si ukázali tu mlhovinu v Tarantuli. A tam jsou jednak ty malé hvězdy a jednak jsou tam velké hvězdy. Mezi malé hvězdy bychom zařadili i Slunce. Slunce pak na hlavní posloupnosti asi 10 miliard let a u těch těžkých hvězd však ta hlavní posloupnost, kdy se vyrovnává tlak záření s tím kolapsem, trvá jenom několik desítek milionů let. A po těch desítkách milionů let právě se ta hvězda nafoukne. A teď se vás zeptám, proč se nafoukne, když jsem říkal, že vlastně kolabuje? A co se zahřívá? Jádro a? No, teď představte si, co se stane. Tam v jádře nám hořel vodík, teďka nám tam dohořel, tak začne to jádro kolabovat. A tím začnou kolabovat i ty další části, ty vnější obálky té hvězdy, taky se začnou hroutit, čímž se tam zvýší tlak a teplota a tím se nastartují nové termonukleární reakce v těch středních nebo v těch vyšších vrstvách té hvězdy. A když se tam nastartují ty reakce, tam působí tlak záření. Teďka je tam tlak záření poměrně intenzivní, je to ve větší objemu dokonce. A proto ta hvězda se roztáhne a je z ní červený obr nebo červený veleobr. Tohle se stane i u Slunce, když začne vlastně hořet vodík ne přímo v jádře, ale v těch nižších vrstvách, tak Slunce se také roztáhne, bude červený obr a bude sahat až k Marsu, tak znamená, že my možná budeme tak někde spálený na hranici budoucího Slunce za těch 5 miliard let. U těch velkých hvězd to probíhá ještě mnohem intenzivněji. A pokud ta hvězda je opravdu hodně těžká, tak vybouchne ve formě právě té supernovy a potom je ten pozůstatek, jako je ta krabí mlhovina, uvnitř které je zbyde neutronová hvězda, a nebo by tam mohla zbýt i černá díra. To záleží na mnoha faktorech, zejména na hmotnosti té hvězdy, ale dokonce i na chemickém složení, zdá se. Takže jestli tam vznikne neutronová hvězda nebo černá díra, tak to je v určitém slova smyslu i trošku loterie nebo záhada. Ale čím těžší je ta hvězda, tak tím větší pravděpodobnost, že vznikne černá díra. No a pro Slunce, tak my jsme někde tady. Tam vznikne mlhovina z té vyvržené hmoty z těch vnějších obálek, které se trošku nesprávně říká planetární. To je proto, protože když to astronomové pozorovali, tak si mysleli, že to je hvězda, okolo které jsou planety nebo se rodí planety, až později se zjistilo, že to už je vlastně v podstatě mrtvá hvězda nebo bílý trpaslík v tom nejpoznějším stádiu, okolo kterého je ta hmota, která pocházela z té původní hvězdy. No a
tady máme tedy tři různé scénáře. Pro Slunce platí bílý trpaslík, pro ty těžké hvězdy neutronová hvězda, černá díra. A platí, že vlastně bílý trpaslík, tam to zastavuje tlak elektronů a může mít maximálně hmotnost 1,4 hmotnosti Slunce. A u neutronové hvězdy tam přesně nevíme, ale je to někde mezi 3 a 4 násobek hmotnosti Slunce. Takže když si uvědomíme, že třeba v té tarantuli nebo v těch počátečních hvězdných porodnicích se tvoří hvězdy, které mají až 500 hmot Sluncí, opravdu takové se i objeví jako, nebo pozorují, tak tam není jiná možnost, než se to vznikne černá díra. Takže těch černých děr vlastně vzniká ve finále poměrně hodně. Tak ten bílý trpaslík, jenom ještě bych řekl, že vlastně to je náš budoucnost našeho Slunce. Ono nebude větší než je naše Země v tuto chvíli, ale bude mít povrch 100 000 stupňů Celsia. Takže ten bílý trpaslík je poměrně, vypadá sice neškodně, ale je to poměrně žhavá koule. Žhavá jako pozůstatek hvězdy. No a kde hledat ve vesmíru tedy černé díry? Tak už jsem v podstatě to trošku naznačil, takže bude to určitě v těch hvězdných porodnicích, tam, kde se rodí nové hvězdy, které jsou hodně těžké, tak tam určitě budou černé díry. Záleží, kdy se rodí ty hvězdy. Bude to trvat jen pár desítek milionů let, takže s velkou pravděpodobností tam černé díry najdeme. Pak se nám některé černé díry objeví sami od sebe, ale můžeme tak zhruba odhadnout, kolik těch černých děr v galaxii máme, tak podle toho, jaký máme vlastně rozložení hmotností hvězd, a víme, že v naší galaxii asi 100 miliard hvězd, tak máme odhad na počet černých děr. A se zeptám schválně, kdo by si to tipnul, kolik bude černých děr. Tisíce? Miliony? Dá někdo víc? To už je moc. Za 100 milionů prodáno. Takže zhruba odhadujeme, že je takových 100 milionů černých děr, které vznikly právě zhroucením z těch hvězd. No ale kolik jich ve skutečnosti pozorujeme, tak je to opravdu zlomek. A vlastně zdálo by se říct, že známe jednu superhmotnou černou díru v centru naší galaxie a pak jen několik desítek černých děr, které vlastně vznikly tím kolapsem hvězd a které se nám nějak projevily v naší galaxii. Jiné černé díry v naší galaxii vlastně neznáme. A tou první objevenou je černá díra v souhvězdí Labutě, Cygnus X1. A to je poměrně těžká černá díra sama o sobě, která má vedle sebe hvězdu, která je dokonce ještě těžší než ta samotná černá díra. Takže oni obíhají kolem společného těžiště, mají vázanou rotaci, jako Země s Měsícem, takže se na sebe koukají pořád stejnou stranou. No ale každý objekt je úplně diametrálně odlišný. Ta velká hvězda, to je obr kategorie OB, to znamená, patří mezi jedny z těch největších obrů, a přetéká tam hmota na černou díru jednak tím strháváním gravitačním polem, ale také i tím, že ta hvězda má poměrně silný vítr, který je potom vlastně se fokusuje i na tu černou díru. Takže tam potom se vytváří takový akreční disk okolo té černé díry. A tady vám ukážu historický snímek. Ještě vlastně před tím, než byla ta černá díra objevena, tak byla známá tady ta hvězda pod touto zkratkou. A toto je vlastně optický snímek, kde je vidět ta hvězda, ale tady není vidět vůbec nic. Že by to byla dvojhvězda, to by nebylo vidět z toho snímku. Ale jak se to potom ukázalo, tak vlastně tahle ta hvězda se pořád pohybovala. A to byla jako velká záhada. No a právě potom se ukázalo, tady jenom pro srovnání velikost Slunce, že vlastně v tom roce 1964 se objevil rentgenový zdroj, který je právě u té hvězdy. Ten rentgenový zdroj zase vypadá takhle, zase ta hvězda nebyla vidět, ale bylo tam něco vedle. A bylo jasné, že teda se nejedná o nepřesnost měření mezi optickým a rentgenovým dalekohledem, ale že se skutečně jedná o velmi bizarní případ dvojhvězdy, kdy jedna je klasická hvězda a druhá je teda kompaktní objekt vyzařující rentgenové záření. A ještě se nevědělo, jestli je to neutronová hvězda nebo černá díra, ale z toho, jak to rentgenové záření se potom měnilo, tak se usoudilo, že to musí být něco, co má víc než 10x hmotu Slunce a ta neutronová hvězda může existovat jenom po 3 hmoty Slunce, takže bylo potvrzené objev černé díry.
No a když se ještě vrátíme úplně do historie vlastně rentgenového záření, tak jenom tady jistě rentgenové záření znáte z lékařských prohlídek nebo z letištních hal a kontrol, kde vám zkontrolují, jestli nemáte náhodou manikúru nebo paštiku v příručním zavazadle. Ale to rentgenové záření vlastně to přineslo první vůbec Nobelovu cenu za fyziku Wilhelmu Konrádu Röntgenovi, který si vlastně dělal první ty experimenty s tím röntgenovým neviditelným zářením, nebo také se tomu říká paprsky X. No a ta Nobelová cena byla udělena v roce 1901. Ty první experimenty byly na konci 19. století. No a pro nás samozřejmě to röntgenové záření není úplně bezpečné, že jo? Tak to taky dobře víme. No a jak jsem říkal, že ze slunce přichází hodně röntgenového záření, tak nás naštěstí chrání zemská atmosféra, která to röntgenové záření ze slunce dokáže odstínit, a to znamená, k nám to neprojde. Tady tohle je takový obrázek, který ukazuje propustnost atmosféry. Jo, my jsme tady, koukáme ve viditelné oblasti spektra, tak to je zrovna okno, který je, kde je pěkně atmosféra propustná. No, to je prostě, kde můžeme koukat pomocí optických dalekohledů. Pak můžeme pozorovat vesmír krásně v rádiové oblasti, ale jakmile se dostáváme už na vysoké frekvence, nízké vlnové délky, třeba do té rentgenové, tak už tam máme problém z pohledu astronomů, samozřejmě z pohledu nás, tak jsme rádi, že nám to rentgenové záření neproniká. No a proto vlastně první experimenty, které byly zaměřené na to, aby se zjistilo, kolik toho rentgenového záření vlastně ze slunce přichází, tak byly balónové experimenty a později se vlastně využívalo detektorů na raketách. Raketa vynesla detektor, detektor se pak snesl na padáku a byl pak vlastně analyzován. No a úplně na počátku, já tento příběh proto rád dávám, se neočekávalo moc víc, než že by se zkoumalo vlastně slunce a že to slunce musí dominovat. Jako ve viditelné oblasti spektra slunce taky by dominovalo, tak v rentgenovi už tuplem, protože rentgenové záření z nějakých vzdálených hvězd musí být hrozně slabé. No a teď vám ukážu také historickou křivku, která vlastně ukazuje polohu na obloze. Tady máme North, East, South, West. A vlastně tohle je v podstatě, kolik fotonů rentgenového záření ten detektor zachytil. A chtělo se vlastně naměřit, jak moc odráží měsíc toho rentgenového záření ze slunce, a protože ty detektory vlastně zkoumaly velký kus oblohy, tak k velkému překvapení se zjistilo, že ten měsíc mimo slunce není ten druhým nejjasnějším objektem. Jako třeba ve viditelné oblasti je prostě měsíc druhý nejjasnější. Že jo? Když máme na obloze, tak prostě pokud máme měsíc v úplňku, tak prostě to je jasně druhý nejjasnější objekt. Ale v rentgenu to tak neplatí. V rentgenu víc než odraženo záření ze slunce z povrchu měsíce přichází z nějakého záhadného zdroje. Tady jenom pro ukázku, jak vypadá to rentgenové záření z měsíce. To je taky zajímavý. Tady máme vlastně měsíc ve fázi, takže tady přichází záření ze slunce. Tady by nemělo být vidět vůbec nic, protože to je ta odvrácená strana měsíce, myslím, z pohledu slunce. Jo. Takže tady vlastně toto je šum toho detektoru. A když se podíváte okolo, tak tam vidíte víc než šum. A víte, co to je? To je kosmické záření ze vzdálených aktivních galaxií dohromady, kde nerozlišíme už jednotlivý zdroje, ale je to vlastně kosmické pozadí, rentgenové kosmické pozadí. No a tak to je ten měsíc, jo? Ale co je tady tedy? Co je tady? Tak to byla v té době jako velká záhada, no a později se ukázalo, že to je neutronová hvězda, která právě pojídá hmotu ze svého souputníka, je asi 9000 světelných let daleko, jmenuje se Scorpius X1 a je to vlastně rentgenově nejjasnější stálý zdroj na obloze. Teď 26. srpna došlo ke zjasnění nové černé díry, kterou jsme neznali a která svým rentgenovým zářením se přibližuje této neutronové hvězdě. Takže teď máme dokonce dva velmi jasné rentgenové zdroje. A všechny dalekohledy a družice se teď na tu novou černou díru koukají. No ale ten objev tady toho Scorpius X1, tak ten přinesl také Nobelovu cenu Riccardu Giacconimu za vlastně zrod rentgenové astronomie, která nám umožnila objevovat zcela do té doby nevídané objekty. No a když jsme si říkali, že tedy musíme na oběžnou dráhu, tak vlastně nejlepší způsob je dostat tam kosmickou družici,
Takže toto je příklad XMM Newton, která lítá na nízké oběžné dráze a pozoruje vzdálený vesmír a pozoruje ty různé objekty, o kterých jsme si povídali. No pak je jiná družice, kterou vlastně vyslali Němci ve spolupráci s Ruskem. Bohužel s Ruskem, to znamená, že teď ta spolupráce je na bodu mrazu, ta ruská část družice dál pobíhá, ruské přístroje jsou zapnuté, ale ty německé jsou vypnuté z pochopitelných důvodů. No ale ještě než došlo k tomu konfliktu válečnému, tak vlastně jsme se dočkali krásné celooblohového snímku v pomocí té družice a vidíte tady vlastně disk naší mléčné dráhy. Pak tady vidíte takové velké rentgenové bubliny, horký plyn. To je poměrně velká stále záhada nebo debata, odkud pocházejí, jestli je to z výbuchu supernov, nebo jestli třeba naše jádro nebylo kdysi dávno aktivní a nevytvořilo právě tady tyhle ty bubliny. No a pak tam vidíte různé jasné zdroje, tak třeba ten Cygnus X1, tu první objevenou družici, nebo tady vzdálený klaster galaxií. Tady je to velké Magellanovo mračno. Tady jsou další mlhovina, kde se tvoří hvězdy, tady je ta krabí mlhovina, tady je další neutronová hvězda, poměrně jasná, Vela, a tady je ta nejjasnější, Scorpius X1. No a když se mluvilo o tom aktivním galaktickém jádru, tak tady vidíme vlastně tedy příklad, to je galaxie M87, vidíte tady ten výtrysk. Se vás jenom zeptám kontrolní otázku. Proč vlastně ten výtrysk jde na jednu stranu a ne na druhou? Kdo pak to ví? Jde na obě strany, správně, to je dobrý úsudek. A proč, z jakého důvodu? Kvůli redshiftu, a redshiftu způsobený čím? Pohybem té hmoty jako takový. Jak jsme si říkali, co se k nám přibližuje, ta intenzita roste, co se od nás vzdaluje, intenzita klesá. A když je něco urychleno na obrovské rychlosti, jako je ten výtrysk, tak tam je to vidět mnohonásobně. Jo? Takže výtrysk jde na obě strany, ale my vidíme jenom jeden. No a když se na to jsme právě podívali, tak to je ten slavný snímek černé díry. No a teď jsem se právě dostal k tomu teleskopu horizontu událostí, Event Horizon Telescope, kdy vlastně k tomu rozlišení potřebujeme dalekohled o velikosti Země, ale takový dalekohled není možný vybudovat. Takže vlastně, co se podařilo, bylo vlastně sjednat síť různých teleskopů již postavených, plus postavit nějaké nové, například třeba na Antarktidě, na jižním pólu se staví nový, který se do toho zapojuje. A vlastně udělat takovou vlastně jako děravý teleskop pozorování z různých míst a potom vlastně ze sbíraných dát zrekonstruovat ten snímek. Tak takhle se to podařilo. Čili není to úplně astronomická fotografie, je to rekonstrukce, ale vědecká rekonstrukce, která je věrohodná s tím, že na tom pracovali 4 nezávislé týmy a všechny dospěli jako k podobným výsledkům. V naší galaxii v centru máme také takovou superhmotnou černou díru. O té víme už na základě pozorování hvězd kolem vlastně ničeho, kolem jádra, který váží ale 4 miliony hmot sluncí. No, a za vlastně pozorování těch hvězd, mimochodem na některých z nich se podíleli tady Michal Zaječek z Masarykovy univerzity v Brně, tak byla jeho kolegům nebo předchůdcům, dá se říct, udělena Nobelova cena za fyziku v roce 2020. A to za to, že vlastně pozorovali v infračerveném oboru pomocí dalekohledu Evropské jižní observatoře nebo dalekohledu na Havaji velmi citlivě vlastně pohyb těch hvězd u těch té blízké se vlastně v oběžné periodě kolem 16 let podařilo, už se to pozoruje kolem 30 let, vlastně nalézt nejenom celý ten oběh, ale dokonce i to, že se ta oběžná dráha stáčí a tím se potvrdila opět teorie relativity. Takže o té černé díře dobře víme. No a dnes už ji máme i zmapovanou pomocí Event Horizon teleskopu. A vypadá ten snímek takhle. Je trošku rozmazanější než M87. A ten důvod je proto, že 4 miliony hmot sluncí je pořád málo. V té M87 máme 6 miliard hmot sluncí, takže tam ta expozice je poměrně čistá. Zatímco tady máme tu černou díru o něco menší, ta hmota tam rychleji proudí, více to rozmazává při té dané expozici, to trochu vadí a proto ten snímek není tak ostrý jako v případě M87.
No a tak se dostáváme vlastně ke kategorii černých děr, které jsou superhmotné, co váží opravdu miliony až miliardy hmot sluncí. A úplně ty vlastně nejsvítivějšími objekty ve vesmíru jsou kvazary, kde dochází k velkému intenzivnímu dopadu hmoty na té černé díry. A potom to záření této hmoty přezáří všech těch 100 miliard hvězd v té galaxii. Takže to jsou úplně ty nejvzdálenější objekty. Třeba tady vidíme na Hubbleově snímku hlubokého vesmíru. No a teď se dostáváme už pomalu k těm, řekněme, úplně nejnovějším přístrojům. A to je příklad tedy mise, která byla vypuštěna před 2 lety. Je to polarimetrická mise. Takže ta chce měřit nejenom nejenom rentgenové záření, ale i to, jak je to rentgenové záření polarizované. Takže vlastně polarizace vlastně nám říká, jak máme elektromagnetický signál, jak máme to, jak je to orientované. A pokud by bylo záření nepolarizované, což je většina, tak bychom měli náhodnou orientaci. V případě, že něco nám to záření polarizuje, v běžné praxi znáte sluneční brýle, nebo může to být nějakým filtrem, absorpcí, odrazem, se může světlo polarizovat, tak i podobně to v těchto objektech může vycházet, že když tam dochází k rozptylu toho záření, které přichází z těch černých děr, tak může být nějaké záření polarizované. A máme proto různé modely, jaké bychom vlastně polarizace čekali od jakých procesů kolem těch černých děr. A tohle je vlastně první taková mise, která opravdu je zaměřená na měření té polarizace. Ono je to velmi náročné, protože ta polarizace je jenom pár procent typicky. To znamená, že vlastně vy potom měříte signál jenom ve zlomku toho záření, které dostanete. No a jak už jsem říkal, byla vlastně vynesená raketou Falcon 9, takže s nejtěžší raketou. Opravdu byl to asi její nejlehčí náklad v historii, ale ten důvod byl proto, že ta mise potřebovala ekvatoriální dráhu, takže vlastně byla vynesena opravdu obří raketou SpaceX. No a toto byl vlastně její první snímek, což je tedy pozůstatek supernovy Cassiopeia A, takže vidíte i krásně, že má i zobrazovací schopnosti tato mise. No a v každé té části tedy můžeme měřit, jak se mění ta polarizace v tomto pozůstatku. No ale potom jsme také se zaměřili na ty černé díry, tam už nerozlišíme prostorově, ale co jsme se mohli podívat, právě tady je teda velmi složitý graf, který nám říká o geometrii, jak vlastně ta hmota dopadá na černou díru a kde se odráží. Ale tenhle ten graf nám vlastně ukázal jednu zajímavou věc, že ta polarizace je přesně ve směru toho, kde jsme detekovali předtím rádiový výtrysk. To znamená, že skutečně nám to umožnilo odhalit, že vlastně ta hmota, která dopadá na černou díru, tak se rozptyluje na něčem, co má takovou ekvatoriální geometrii, takže nad tím diskem. A vlastně díky tomu ta polarizace je v kolmém směru a je vlastně směrovaná do toho rádiového výtrysku. A co také bylo zajímavé, je, že se zjistilo, že ta polarizace je větší, než se očekávalo. A to znamená, že nejlepší vysvětlení pro to je, že ten disk u té černé díry je skloněný proti té vlastně orientaci té dvojhvězdy jako takové. A to by mohlo naznačovat, že se ten disk tam může takhle různě kroutit, a což se nám zase také úplně nezdá. A nebo by to mohlo být to, že vlastně ta černá díra ten disk jakoby strhává a je orientovaná jinak, než je orientovaná ta hvězda. Takže jsou to jako zajímavé věci, které vlastně nám teď tenhle ten objev přináší. No a potom vlastně úplně nejnovější článek, kterým jsme zkoumali černou díru ve Velkém Magellanově mračně a kde jsme viděli černou díru, kde vyzařuje hlavně ten disk hmoty, který kolem ní obíhá. Tak to je úplně nejnovější výsledek, protože tady se nám vlastně podařilo pomocí rentgenové polarizace určit i spin černé díry. Takže poprvé máme měření spinu černé díry pomocí rentgenové polarizace, což nám doplňuje i informaci z měření pomocí spekter, takže máme nový nástroj a mohli jsme to potvrdit. Tak to je zcela úplně nový článek ještě, který není schválený, ale tento týden vlastně předevčírem jsem ho poslal do Astrophysical Journal. Tak,
Tak to jsou úplně ty nejnovější novinky ze současnosti. A teď už se předášíme do budoucnosti rentgenové astronomie a ještě trošku možná u té současnosti přeci jenom zůstanu, protože tou budoucností myslím i tím, že dostaneme data z nové japonské družice CRISM, což je mise, která byla vlastně původně se jmenovala Hitomi a bohužel té družici se stalo to, že kvůli softwarové chybě špatně vyhodnotila svoji vlastní rotaci a když se chtěla natáčet na jiný objekt ve vesmíru, tak si myslela, že rotuje opačným směrem, protože tam bylo špatný znamínko a tak to chtěla kompenzovat a to kompenzování znamenalo, že se roztáčela víc a víc a myslela si, že vlastně rotuje na opačnou stranu a že se ta družice celá rozpadla. Tak to byla ztráta vědecké družice, já nevím, před 7 lety nebo před kolika. Takže teď vlastně Japonci vybudovali vlastně totožnou družici ještě s menším počtem detektorů, ale s tím hlavním, který pořídil úžasná spektra rentgenová s velkou spektrální citlivostí, tady je to ta kupa galaxií v Perseovi, tak vlastně byla vynesena teď tedy její vlastně recovery. A startovala 7. září a jak jsem zmiňoval, kupy galaxií, to je doména také Norberta Wernera tady z Masarykovy univerzity, takže určitě se brzy i tady zřejmě dočkáte, jaké objevy přinese v příštích měsících, kdy bude pozorovat. No a teď už se dostáváme k tomu, co pro Evropu je vlajková rentgenová observatoř, to je mise Athena. Ta by měla mít tedy dva vědecké přístroje, ten řekněme hlavnější, který je podobný a přístroj, který je na japonské družici, ale poměrně výrazně větší a bude mít lepší vlastnosti, takže se dokážeme podívat i na vzdálenější objekty, na slabší, na aktivní galaktická jádra, i na galaxie, které jsou miliardy světelných let daleko. Tak to je přístroj, který vede vlastně konsorcium v čele s Francií. My jsme jednou ze 13 zemí, která se podílí na vývoji tohoto přístroje. Konkrétně se podílíme do vývoje vyčítací elektroniky pro ten přístroj. A také máme na starosti ve vědeckém týmu právě tu fyziku černých děr. Jinak ten přístroj jako takový bude unikátní tím, že bude chlazený na teplotu pouhých 50 tisícin stupně Kelvina, což je nějakých minus 273,1 stupňů Celsia. To je dokonce větší zima, než je teplota vákua, takže vlastně by se dalo říct, že pokud nebudeme počítat to, co se dosáhne v kryogenních laboratořích tady na Zemi, tak se dá s nadsázkou říct, že tenhle přístroj bude vlastně nejchladnějším místem ve vesmíru. Protože bude také od nás trošičku dál, asi 2 miliony kilometrů v Lagrangeově bodě 2, kde tedy bude operovat. A to chlazení je důležité z toho důvodu, aby právě se zachytila velmi přesně energie fotonu. Tím, že ten přístroj bude takhle podchlazený, tak bude fungovat v supravodivém režimu. A to znamená, když rentgenový foton přiletí, tak on tím, že se absorbuje, tak uvolní trošičku tepla, trošku energie. A tím, že uvolní to teplo, tak najednou ta teplota vzroste malinko, ale ten přístroj už nebude v tom supravodivém režimu a tak se zvýší odpor, který vlastně potom se krásně naměří. A díky tomu vlastně v rentgenové astronomii budeme moct pozorovat různé struktury jednotlivých spektrálních čár, co teď je doména pouze optických velkých teleskopů, ale v rentgenové astronomii to rozlišení prostě nám chybí. A první vlastně ta taková, řekněme, tou vlastně vlajkovou lodí velmi citlivé rentgenové spektroskopie je ta japonská družice CRISM, ale v Evropě tady ta Athena, velká observatoř. No a já bych tedy na závěr chtěl pustit ještě jedno video o tom, co vlastně ten přístroj XIFU bude měřit. Tak je to v angličtině s českými titulkami a je to krátké 4minutové video na závěr, než dojdeme k dotazům. The XIFU is a scientific instrument that will be placed at the focal point of the European Space Agency's Athena Space Telescope. The XIFU will observe the universe with X-ray eyes, observing an energy range that is only accessible from space. Through X-rays, we will be able to look at the hot and energetic universe. This is the world of clusters of galaxies,
black holes and exploding stars. These objects hold keys to understanding the formation and evolution of the universe. The XIFU will use innovative high-performance technologies that will let us study the hot and energetic universe in unprecedented detail. The instrument will be built by an international 13-country consortium coordinated in France by IRAP, the Research Institute in Astrophysics and Planetology, and CNES, the French Space Agency. The consortium has a shared ambitious goal to provide the scientific community with a revolutionary instrument to unveil the secrets of the hot and energetic universe. The XIFU will accurately measure the energy of the X-rays that are collected by the Athena mirror and directed to its focal point. The XIFU uses a so-called microcalorimeter, highly sensitive heat sensor, capable of measuring the tiny amount of heat released when an X-ray is absorbed. These microcalorimeters are cooled to nearly absolute zero by a complex cooling chain, so that they are sensitive to tiny variations in temperature. Thousands of these sensors are assembled together, allowing us to also capture images. The temperature increase measured by the sensor is converted into an electrical signal that is read out by high-precision electronics. This temperature variation is proportional to the energy of the absorbed X-ray. The high-precision measurements of these energies allow us to explore the regions from which the X-rays are emitted. We can then learn about the hot gas trapped in clusters of galaxies, or we can probe how matter falls into gigantic black holes hidden in the most massive galaxies. The data are first recorded onboard the instrument before being transmitted to Earth and then onto the observers. Once the data have been received, they are analyzed in detail by astrophysicists, who are then able to study the universe's most extreme phenomena. They will extract valuable information about the formation and evolution of the large structures of matter observed in the universe. Other information will tell them about the birth and life of black holes, along with how they interact with the galaxies in which they live. The International XIFU Consortium is embarking on the challenge of building and deploying this high-tech instrument in space with the goal of better understanding the mysteries of the hot and energetic universe. Tak. Jak vidíte, tak jsem si půjčil právě to logo Horký energetický vesmír, který charakterizuje tu misi Athena, i k názvu dnešní přednášky. Já bych vám chtěl moc poděkovat za pozornost a zároveň vám ještě tady nabídnout letáky jednak k tomu přístroji XIFU. Když budete odcházet, tak si vemte, kde je víc informací, nebo k tomu programu Vesmír pro listvo a i takový malý dáreček, co je takový držák na mobilní telefon, tak určitě si vemte. No a teď bych tedy dal prostor k tomu, co je vlastně vždycky ta nejzajímavější část programu, a to jsou vaše otázky. Tak děkuji za pozornost. Dobrý večer, děkuji za přednášku. Já bych měl takový dotaz přímo na vás. Jaký budete mít konkrétní úkol tady v rámci těch misí, jak jste říkal na začátku, že se tím budete zabývat? Mm-hmm. Tak v případě té Athény, tak tam vlastně mám na starosti dvě ty části. Jednak je to tady součást toho Science Advisory Team, co je vědecký poradní tým toho přístroje XIFU, kde tedy děláme simulace toho, jak ten přístroj bude schopný vlastně změřit rotaci černých děr, to je zejména u aktivních galaktických jader a u rentgenových dvojhvězd. No a pak na té druhé stránce, to je to vlastně hardwareové zapojení,
tak tam spolu s kolegy z Ústavu fyziky atmosféry, což je hned ústav vedle v tom, na Spořilově, kde mají šikovné elektroinženýry, tak vlastně vymýšlíme část vlastně vyčítací elektroniky pro ten přístroj. To znamená to, kdy vlastně nám přiletí ten foton, ten tam zanechá to teplo, zvýší se odpor, ten se naměří, ten naměřený odpor, tak vlastně z tohoto měření potom to dovést do signálu, který můžeme potom převést na Zemi a z toho vlastně změřit tu energii těch fotonů. Tak to je příklad té Atény. No a potom ještě máme zapojení do té mise LISA, což je mise na gravitační vlny. Tak tam vědecky zkoumáme, ne přímo já, protože už by toho bylo na mě moc časově, ale kolegové tam zkoumají vlastně takzvané Extreme Mass Ratio in Spirals, kde zkoumají, jaké gravitační vlny bude generovat systém, kde je velmi těžká černá díra a kolem ní nějaký kompaktní objekt, třeba malá černá díra nebo neutronová hvězda. Takové objekty jsme ještě nikdy vlastně nepozorovali, ale předpokládáme, že můžou existovat. Dokonce se uvažuje i o tom, že vlastně v centru naší galaxie, kromě té superhmotné černé díry, by tam mohly být i nějaké stelární. A ty by mohly právě generovat gravitační vlny také. Takže to zkoumáme vlastně po té fyzikální stránce. Mě víc zajímají přímo srážky těch dvou superhmotných černých děr, na které ta mise přímo zaměřená. A co se týče hardwareu, tak tam vymýšlíme takový chytrý přepínač mezi laserovými svazky, protože tam ta mise bude fungovat tak, že to budou tři družice různé, mezi kterými bude laserový svazek na vzdálenost asi 1,5 milionu kilometrů. A ten laser, kromě toho, že se teda musí trefit, tak je důležitý, aby vlastně tam ten laser byl, a proto tam budou dva vlastně zdroje, které budou redundantní, bude možný mezi nimi přepínat. Takže pokud by bylo třeba lepší zvolit ten jiný svazek, nebo by ten jeden laserový zdroj selhal, tak je tam ještě druhý a my vymýšlíme právě takový přepínač mezi těma laserovými svazkama. No a jestli můžu mít ještě druhý dotaz, vy jak jste ukazoval, že ta nová mise bude jakoby dělat spektrum toho rentgenového záření, takže v současné době jako není možnost měřit spektrum, nebo jak to funguje teď ty měření? Měříme taky spektra. Já jsem to možná řekl malinko nepřesně, v tom smyslu, jako že by to neexistovalo, ale když si představíme třeba tady ty jednotlivé čáry, tak tam vidíte třeba v jednom případě, že tam je dvojice čár, tak to prostě vidíme jako jednu čáru s současnými přístroji. A pak jsme omezení docela vlnovými délkami, to znamená na těch, řekněme, na nízkých energiích fungují i spektrografy, třeba na Chandře nebo XMM Newton jsou spektrografy, které do jednoho elektronvoltu, což je jenom část toho spektra, tak jsou schopni měřit ty spektra s poměrně vysokým spektrálním rozlišením, ale ne už tak se skvělým signálem ku šumu. To znamená, ta citlivost tam není zase tak dobrá. U těchto mikrokalorimetrů, jako bude KRISM a pak později ta Athena, tak my budeme schopni měřit s tímto vysokým spektrálním rozlišením až po 10 kV, kde se nachází spousta jako zajímavých ještě čar, zejména čára železa, které vznikají i v různých těch právě vytryscích, které pochází z akrešních disků. A to všechno nám vlastně zůstává teď skryto vlastně v tom rozlišení těch přístrojů, které jsou v té současnosti převážně CCD kamery, a kde skutečně se nedostaneme na rozlišení těch spektrálních čár, které nám říkají informace o fyzice, ionizaci, metalicitě, případně i kinematických změnách, to znamená, jak moc ta hmota proudí, z jaké oblasti a tak podobně. Takže v tomhle tom to bude velký krok kupředu tím, že se dostaneme na tuto informaci, že budeme skutečně měřit velmi citlivá spektra. Takže dobrý večer, já vám děkuju za mou přednášku. Já mám teda dva dotazy, jestli můžu. První dotaz, co mám, tak vy jste tam často zmiňoval právě tady ty aktivní jádra galaxií. Já nevím, jestli to přímo jako objasňoval, ale co to vlastně, kdy je aktivní? A vy jste říkal, že tady v naší galaxii aktivní už není. Jakože proč, nebo vlastně bylo někdy? Tak vlastně naše galaxie se nepovažuje za aktivní. A teď, co je to vlastně to aktivní galaktické jádro? Je to tehdy, když dopadá hodně hmoty na černou díru. A tím hodně hmoty, typicky u těch hodně jasných aktivních galaktických jader, tam za rok dopadne
hmota, jako je hmotnost Slunce. Takže tolik hmoty tam dopadne. U té naší galaxii vlastně tam také se nachází hmota, která určitě padá do černých dír, do té černé díry, ale té je tak málo, že to vlastně pozorujeme jenom jako v občasní záblesky. Ale ne, že by to svítilo intenzivně a zdaleka to nepřesvítí ty okolní hvězdy. Takže tu hranici mezi tím, kdy je to jádro aktivní, tak si můžeme říct například právě tou luminozitou, která vychází z toho, kolik hmoty dopadá na tu černou díru. Nebo potom hovoříme i o aktivním jádře, pokud vidíme ten výtrysk. To je příklad toho, té galaxie M87. Tam té hmoty taky nedopadá až tak moc, že by to se nedá srovnat s kvazarama, s těma vzdálenýma aktivníma galaktickýma jádrama. Je to o několik řádů méně, ale vidíme tam ten výtrysk, takže je jasný, že tam prostě je ta aktivita, je to aktivní galaktické jádro. Čili tou aktivitou myslíme to, že se ta černá díra vlastně projevuje. Jinak než jenom, že se stáčí v oběhých těch hvězd a občas je tam záblesk. Děkuju. Ještě potom druhá otázka, ta se týkala té mise vlastně té Atény, co teď má přijít. Uh-huh. Já jsem tam vlastně ukazoval i vlastně v tom videu bylo, že to má být v tom Lagrangeově bodu. Uh-huh. Já vím, že teda i ten James Webbový teleskop tam je také, je to z podmých důvodů, jakože aby to bylo odkloněné vlastně od Země, od Slunce, nebo to je z nějakého jiného důvodu? Je to z podobných důvodů. U toho Jamesa Webba je to daleko zásadnější, protože vlastně není to až tak daleko zásadnější, také, ale má větší ty zrcadla, které potřebuje odstínit od slunečního záření. V tomhle případě je to chlazení velice aktivní pomocí kryogenních řetězců, kde by ani nevadilo, kdyby ta družice byla blízko Země nebo dokonce v tom Lagrangeově bodě, který je blíž ke Slunci. To by až zase tolik nevadilo. To by se dalo zvládnout. Ale samozřejmě, že v tom Lagrangeově bodě číslo 2, který je od nás dál od Slunce, tak je to jednodušší udržet tu nízkou teplotu a je to zejména proto, aby se také mohlo pozorovat nerušeně objekt ve vesmíru. Když máme třeba XMM Newton nebo jiné družice, které jsou ještě blíž na nízkých oběžných drahách, tak ty oběhnou Zemi poměrně rychle. Třeba mezinárodní vesmírná stanice, tak ta oběhne za hodinu a půl zeměkouli. Takže když byste se chtěl právě takovouhle družicí koukat na nějaký objekt, tak můžete maximálně třeba hodinu a pak to musíte zase jako koukat jinam nebo počkat zase na tu další možnost, kdy se tam budete moct podívat. Takže vlastně tím, že jsme dál od Země v tom Lagrangeově bodě, tak vlastně odpadají tyto rušení a odpadá to, že se to pozorování musí přerušovat a pro třeba dlouhou časovou integraci je to důležité, anebo třeba když se zkoumá právě variabilita na těch dlouhých časových škálách, aby se tam nevytvářely nějaké mezery. Ale jinak ten bod, nepředstavujte si to jako jeden bod, ono je to prostě poměrně obrovská oblast a každá ta družice má ještě pomocí solárních panelů možnost manévrovat, má energii teda ze solárních panelů a tu možnost má manévrovat. Takže je to tam relativně stabilní, že tam nebude nějaký drift té družice pryč, ale zároveň to není, že by byly nahňácané všechny družice na sobě, takže tam prostě toho prostoru je poměrně hodně. A je to vlastně pro ně i bezpečnější než na oběžné dráze dneska, kde je těch hodně vlastně kosmického smetí a potenciálních nebezpečných družic, které se můžou rozpadnout nebo srazit, ohrozit tu družici. Dobrý večer, zdravím ze Znojma, děkuji za přednášku. Jo. A se zeptám asi na absolutně jako triviální otázku, ale vlastně, jaký jsou způsoby, jak vzniká to rentgenové záření třeba v těch hvězdách nebo v těch černých dírách, protože když si představím klasickou rentgenku, tak má nějaký vysoký napětí, žhavenou katodu a nějaký třeba, nevím, měděný plátek. Ale jak to teda probíhá na ty vesmírní úrovni, jak vlastně to záření vzniká a jak potažmo třeba vznikají různé ty spektra, tak to je jasný, ale jak vzniká to záření samotný. My vlastně v té rentgence, aby se tam dostalo ta energie, tak to musí vlastně být tam to napětí a to vytváří výboj v plynech. To je vlastně ten způsob, kterým my tam dostaneme vlastně to rentgenové záření. Tady to rentgenové záření vzniká hlavně z toho, že ta teplota už sama o sobě zahřátá na miliony stupňů a už to samo o sobě, třeba u těch stelárních černých děr, už to samo o sobě, ta hmota takto zahřátá na vysoké teploty, vyzařuje to rentgenové záření. Když si představíme, tomu se říká záření černého tělesa, které závisí vlastně na teplotě, tak my jsme takový radiátory infračerveného světla.
Takže kdybychom měli infračervenou kameru, tak bychom viděli, že vyzařujeme infračervené záření. Ve chvíli, kdyby ale naše teplota byla 1 000 000 stupňů, tak už bychom vyzařovali rentgenové záření. Tak to je první proces. Ale pak těch procesů je tam ještě celá řada. A docela zajímavý je třeba, že když máme ty superhmotné černé díry, tak ty jsou zároveň mnohem větší. Jo, takže když jsme si říkali, že ta stelární černá díra má jen řádově pár desítek kilometrů, tak ta superhmotná černá díra, ta už je poměrně velká a může mít velikost jako celá sluneční soustava. A kolem té, když obíhá hmota, tak ta nemá ještě teplotu těch 1 000 000 stupňů. Ta má teplotu třeba 10 000 stupňů. To znamená, že ta vyzařuje ultrafialové záření, ještě ne rentgenové, ale potom se okolo té hmoty vyskytují elektrony, které pohybují se v velmi vysokýma rychlostma. A když ten ultrafialový foton se potká s tímto elektronem, tak on vlastně díky té rychlosti toho elektronu ještě energii získá a nakonec pozorujeme, že z toho vychází rentgenové záření, které nepochází přímo z toho disku, není to to záření černého tělesa toho disku, ale je to, odborně se tomu říká, inverzní Comptonův rozptyl, že je to záření, které vlastně je nabuzený těma velmi rychlýma elektronama a vlastně vidíme to v rentgenovém záření. No a pak jsou to ještě rentgenové záření, přichází těch výtisků například. Takže těch jakoby procesů je tam celá řada a právě i pomocí ty polarizace se snažíme jako přijít na to, kde vlastně dochází k tomu zejména nabustování toho záření na rentgenové záření na těch rychlých elektronech. Jakou strukturu má tato forma, protože ten akreční disk tak nějak přijímáme, ale o té takzvané koroně, tak o té jsme moc nevěděli, nebo stále ještě pořád nevíme, jestli to je nějaká taková atmosféra toho disku, nebo je to základna toho výtrysku, který jde kolmo. Takže tohle to všechno se snažíme vlastně prozkoumat těmi družicemi. Dobře, děkuji. Bylo vyčerpávající odpověď. Dobrý večer, taky děkuji za přednášku. A chtěl jsem se zeptat, vy jste zmiňoval, že 26. srpna došlo k nějakému zjasnění nějakého nového rentgenového zdroje, tak jestli o tom můžete prosím něco povědět víc. To je právě u těch černých děr zajímavé, že některé vidíme od té doby, co jsme vlastně přišli na rentgenovou astronomii a co byly vypuštěny první družice nebo první i ty raketové experimenty. A to je ta první objevená Cygnus X1. A to je potom, trošku později se objevily černé díry, dvě černé díry ve Velkém Magellanově mračně. A to je v podstatě všechno z těch, které pozorujeme půl století bez nějakého výrazného výpadku jasnosti. Všechny ty ostatní jsou černé díry, které prochází velkými změnami jasnosti. Náhle zjasní a pak zase poklesnou. A máme jednoho rekordmana, to je jedna černá díra, kde jsme viděli těch takzvaných outburstů již 5 za to půl století. Ale mnohem víc typicky je to třeba jenom jeden. A to je případ té černé díry, která vlastně byla objevená teď. O ní jsme nevěděli. A najednou to 26. srpna gamma záření, rentgenové záření, později se ukázalo i rádiové záření, infračervené záření, najednou se z toho objektu všechno zjasnilo. K čemu přesně dojde? To úplně přesně nevíme, jak k tomu mechanismu může dojít, ale dochází k náhlé akreci hmoty na tu černou díru. Proč tomu tak nedocházelo předtím? Proč se to třeba někdy přeruší? Tak to je pořád opředeno takovým tajemstvím, nebo snažíme se na to přijít, ale přesně nevíme, jaké nestability, které v tom disku způsobí to, že ten disk se rozpadne. Opravdu záleží i na tom, jaký je to struktuře. Třeba ta Cygnus X1, to je černá díra s velmi hmotnou hvězdou. Jo, to jsou, v obě mají víc jak 10 hmot sluncí, dokonce se teď odhaduje, že ta hvězda má 40 hmot sluncí. Takže tam to jen tak nepřestane, protože tam dochází k tomu přetoku hmoty neustále a tam to mění svůj stav, kdy září víc, někdy míň, ale pořád září, takže to pořád jsme schopni detekovat. Ale pokud je to třeba malá hvězda, která je s černou dírou, tak tam opravdu dochází k tomu, že skutečně dojde k tomu outburstu jednou za čas a pak to prostě přestane. Takže i jsme třeba ten outburst konkrétně sledovali a báli jsme se, jestli to zachytíme třeba i tou družicí polarimetrickou, tak už jsme to zachytili, pozorovalo se to už dvakrát, další pozorování probíhá
tyto dny a další pozorování bude ještě na konci měsíce. Vypadá, že tenhle ta jasnost tak rychle neklesá, takže možná máme co dočinění s novou jasnou rentgenovou dvojhvězdou, která nás bude provázet další léta výzkumu. Ale typicky ten outburst trvá třeba jenom několik měsíců. Děkuju. A jenom se zeptám, je tam vidět i nějaké optické záření z toho objektu? Nebo? Je tam vidět. Je to skutečně na všech vlnových délkách a i to optické záření pochází z toho akrečního disku. Ta hvězda sama o sobě je velmi slabá a i v tom optickém oboru to zjasnilo o 8 magnitud. Děkuju moc. Já bych se chtěl zeptat na vliv metalicity té hvězdy při výbuchu supernovy, jak vzniká buď vlastně černá díra nebo ten pulzar. Mm-hmm. Co víme o tom víc trošku? No, nejvíc o tom ví shodou okolností brněnský rodák Ondřej Pejcha, který je na univerzitě, na Karlově univerzitě, a ten to vlastně zkoumá ve svých modelech. A ten má i vlastně nějaké modely, které předpovídají při jakých metalicitách a hmotnostech, kdy z toho vznikne černá díra, kdy z toho vznikne neutronová hvězda. Dřív se myslelo, že skutečně to závisí pouze na té hmotnosti. Když ta hmotnost bude prostě přesahovat toho jádra 3,5 hmotnosti Slunce, tak vždycky při tom výbuchu supernovy vznikne černá díra. Pak se ukázalo, že tam jsou ještě jakoby dvě fáze. Jednak jestli ta černá díra vzniká přímo, nebo právě vznikne prvně ještě třeba ta neutronová hvězda. Ale pokud ta neutronová hvězda by byla těžší než těch 3,5 moc Slunci, tak stejně musí se zroutit v černou díru. Takže jde o to, kolik zbyde hmoty v tom jádře, kolik se odfoukne v tom výbuchu pryč, a celý ten proces té supernovy závisí právě i jako na té metalicitě, no, se ukazuje v těch výpočtech. Dobrý den. Chtěla bych se zeptat, zvládnou některý přístroj nebo přístroje v budoucnosti zaznamenat, že černá díra jde na vlastně naší sluneční soustavu? Že se k nám jakoby blíží něco, když to není vidět? Toho se nemusíme vůbec bát, protože takto. Nejbližší černá díra, nebo aspoň kandidát na černou díru, je asi 1000 světelných let daleko. Takže i kdyby letěla rychlostí světla, což nemůže, tak to bude trvat prostě hrozně dlouho a ta pravděpodobnost, že by se trefilo něco do sluneční soustavy, je extrémně malá. Něco jiného by bylo, kdyby existovaly černé mini díry, které by vznikly třeba po velkém třesku, který by mohlo být hodně ve vesmíru, ale zatím jsme žádnou takovou neobjevili. A kdyby byla nějaká vyloženě v blízkosti, tak si myslím, že by se nám úplně nemohla ukrýt, protože dnes máme zmapovanou prakticky celou oblohu a taková nějaká blízká černá díra by se třeba projevila tím, že by zafungovala jako gravitační čočka a zjasněla by to pozadí za ní. Takže žádné černé díry v blízkosti sluneční soustavy bych se nebál. A to mě napadá, často si lidé třeba říkají, když pak mají nějaké špatné sny po takových přednáškách o černých dírách, co by se stalo, kdyby ze Slunce byla černá díra, tak já na to velmi rád vlastně dávám rovnou otázku, co by se s náma stalo, kdyby ze Slunce najednou byla černá díra? Roztrhlo by nás to. Vůbec ne. Protože si vlastně ta fyzika by fungovala stejně, to znamená, my jsme dost daleko od Slunce, abychom pořád mohli používat trošku ten Newtonův gravitační zákon, takže Země obíhá okolo Slunce jeden rok, a jedno, jestli to je hvězda, která má hmotu Slunce, anebo by tam byla černá díra, která by měla hmotu Slunce. My bychom dál obíhali okolo Slunce stejnou rychlostí, nic by se nám nedělo, vůbec bychom to vlastně nepociťovali, že tam není hvězda, ale že tam je černá díra. Ta Slunce jako takový má 1,4 milionu kilometrů, ale my jsme pořád 150 milionů kilometrů daleko. Ta černá díra o velikosti Slunce by měla jen těch 3 kilometry, ale to už vlastně jako je nám jedno, jestli je tam něco takhle malého nebo takového, my jsme prostě pořád hrozně daleko a pořád bychom cítili to gravitační pole úplně stejný, jako když by to bylo od té hvězdy. Ale samozřejmě neměli bychom to teplo a světlo, což by bylo taky tragický. Ale jinak vlastně si nepředstavujeme černou díru, že to vlastně vcucává a strhává všechno na velké vzdálenosti. No, jakmile se to tam dostane už blízko, tak už jako se s tama nedá dostat. Ale jinak prostě to funguje úplně stejně jako jakákoliv jiná hvězda.
Dobrý den, děkuji za přednášku. A já bych se chtěl zeptat, vy jste teď zmínil černé mini díry. Liší se nějak zásadně od normálních černých děr? No, zásadně se neliší, ale ten problém je, že o nich vlastně jako nevíme, jestli opravdu existují. A v podstatě ty černé díry můžou existovat na různých těch velikostech nebo hmotnostních škálách. Tak my, co známe černé díry už bezpečně, tak jsou to černé díry, které vznikly zhroucením těch hvězd, které vidíme v těch rentgenových nových hvězdách. Také pomocí gravitačních vln jsme viděli srážky černých děr. Tak to jsou černé díry, řekněme, od těch 3 hmotností Slunce až po nějakých 200 hmot Sluncí. To je jedna kategorie, kterou bychom mohli nazvat stelární černé díry. A potom máme kategorii těch superhmotných černých děr, které známe v centrech těch galaxií. To jsou miliony až miliardy, největší 10 miliard, tak až 10 miliard hmot Sluncí, které jsou v centrech těch galaxií. A vlastně o jejich původu úplně přesně taky nevíme, jestli vznikly už na začátku, ještě předtím, než se ty galaxie sformovaly, nebo se vznikly až srážkami galaxií, kde se srážely i ty centrální černé díry, nebo jakým způsobem vlastně ty černé díry do těchto obřích rozměrů narostly. A jestli je něco mezi těma stelárníma a těma superhmotnýma, tak si představujeme, že to bude asi celé spektrum těch hmotností. Ty černé mini díry dnes už vznikat jen tak nemohou, protože, jak jsem říkal, pokud by se týkalo hvězdu, tak pokud to jádro je menší než těch 3,5 hmot Sluncí, tak vznikne maximálně neutronová hvězda. Ta černá díra se tam těžko může vytvořit. Ale po velkém třesku mohly být podmínky k tomu, kdy ty černé mini díry mohly vzniknout. No a pak samozřejmě záleží na té jejich velikosti, jestli by mohly zaniknout nebo ne. A co se týče zániku černých děr, tak také úplně přesně nevíme, jestli skutečně černé díry mohou zanikat. A ten mechanismus, který byl navrhnut Stephenem Hawkingem, vypařování černých děr, by mohlo fungovat velmi efektivně na velmi malé černé díry, ty by se vypařit mohly. Ale třeba právě tímto procesem ty černé díry, které vzniknou kolapsem hvězd, tak to vychází ta časová škála mnohonásobně vyšší, než je existence vesmíru, tak tam ne. Takže u těch černých miniděr tam nevíme, jestli existují. Jestli existují tedy něco menšího než ty 3 hmoty Slunce. Na začátku jsem říkal, že start je 2028. Teď to bude 30. léta 21. století, co se stalo? No, víc věcí. Trošku za to může i ta ruská invaze a vlastně finanční problémy, do kterých se Evropská kosmická agentura dostala. A ukázalo se, že vlastně poslat tam tento přístroj bude stát víc, než kolik na to alokovala finančních prostředků Evropská kosmická agentura. No a to znamená, že vlastně, kde to bylo v loni přišli vlastně s tím, že tu misi je potřeba předefinovat, takže vlastně jsme se jakoby vrátili o několik let zpátky, ale co hůř je vlastně, že my jsme očekávali takzvanou adopci mise, to znamená, že studijní fáze byla hotová a při adopci mise znamená, že Evropská kosmická agentura tu misi přijímá k vlastnímu budování. A od adopce mise to trvá 10 let, to znamená, že už teď jsme věděli, že ta Athena nebude dřív než v roce 2033, takže tam došlo už k tomu posunu před pár lety, z toho roku 28 na nějaký 31, 33, ale teď vlastně vyhlásili vlastně restart veškerých těch aktivit, musíme se vejít do nižšího finančního rozpočtu a znamená to, že ta adopce mise se očekává až v roce 2027 a to by znamenalo, že ta mise poletí až v roce 2037. Takže to je jako bohužel, je to takový smutný, že bych řekl, že u webova dalekohledu se finanční rozpočet z 20-násobil od původního návrhu. Tady byl problém, že se z 1,3 miliardy stalo 1,7. A nový finanční strop je 1. takže to je asi tak. No. Pozitivní je, že ta japonská družice snad funguje, takže pořád aspoň s těma malýma my se děláme určitý pokrok. No a při těch velkých, tak je to opravdu jako plánování opravdu dlouhý. I ten Webův teleskop vlastně, on začal se plánovat na začátku 90. let, takže to je prostě 30 let, než vlastně ta mise
se dočká toho vypuštění. No a ty časové škály jsou takový proto jednak, že se teda řeší ty finance, že se řeší, kdo co udělá, která země je tomu přispěje, zejména v Evropě je to složitý, tak se na to musí ty státy dohodnout, ale také je to důležité k tomu, aby vlastně, když už ta družice bude poslaná, tak prošla všemi možnými testmi a vlastně se nestal nějaký problém. Třeba u toho Webova teleskopu tam dokonce se s napětím sledovalo, že tam bylo 300 kritických bodů, které mohou selhat. A nakonec se to vlastně podařilo všechno překonat, kde si lidi nebyli jistí, jestli se to vlastně vůbec podaří. To byla mise, která byla složená jak origami a teprve se vypouštěla ve vesmíru. Všechno jako muselo být naprogramované dopředu. Takže to jsou jako, řekl bych, úctyhodné plánování a opravdu musíme otestovat všechno, že ta družice překoná start, kde jsou velké vibrace, šoky, překoná teplotní rozdíly, které panují, když na ně svítí slunce, nesvítí slunce. Takže to všechno je potřeba otestovat, ty materiály mít pořádně prověřené, vytvořit několik modelů, které se takhle otestují, než vlastně se jde k těm letovým kusům. Takže proto to taky trvá takhle dlouho. No. Myslím si, že mimozemšťany zatím se nepodařilo objevit, takže nevím, jestli to nekončím zase neoptimisticky, ale možná je to optimistický. Co se týče té exoplanety, tak tam jenom se objevují podmínky k životu. Že to znamená přírodná teplota, možnost tekuté vody a zároveň hvězda, která by tu planetu nebo tu civilizaci nespálila. Myslím si, že toto se dá očekávat, protože těch exoplanet je opravdu hodně, téměř kolem každé hvězdy obíhají planety, takže ty jako podmínky, které jsou vhodné pro život, tak ty se najdou jako na různých planetách. A samozřejmě, že tady jde o to tam zachytit třeba v atmosféře nějakou známku něčeho, jako, co vychází z biologických procesů, ale i když se to zachytí, tak stejně se to musí pořádně zkoumat. My dodnes nevíme, jak vznikl život tady na Zemi. Jestli to vzniklo vůbec na Zemi, anebo jestli to nevzniklo třeba ve vesmíru, protože organické molekuly pozorujeme i ve vnější sluneční soustavě. To znamená, že tím, že objevíme nějaké organické molekuly v atmosféře exoplanety, ještě pořád asi úplně neznamená, že tam jako kypí životem ta planeta. Ale je to, řekněme, první krok k tomu, abychom pochopili, jestli jsou podmínky k životu unikátní, myslíme si, že ne. Ale potom tedy ta druhá otázka bude, jestli vlastně jsme jediný místo ve vesmíru, kde je život nebo ne, no, tak to už otázka, jestli to kdy objevíme, ale nějaký náznaky tam k tomu mohou být. To asi ne, protože to není tak intenzivní tady u nás. Samozřejmě, já bych řekl, zajímavá studie, kterou jsme nebo časem jedním z kolegů zkoumali, tak je, jaké jsou podmínky vlastně pro případný život nebo civilizaci, pokud je třeba v takové aktivní galaxii. Jestli třeba to aktivní galaktické jádro by nemělo příliš velké intenzivní záření ve svém okolí nebo i v celé galaxii, že by to ovlivňovalo. Tady mezi námi a blízkými hvězdami žádné takové jako silné záření není, takže to by asi problém nebyl. Ale problém, největší problém jsou vzdálenosti. Protože nejbližší hvězda je 4 světelné roky daleko. Takže nejbližší potenciální sousedé jsou 4 světelné roky. To je 300 000 km za sekundu je rychlost světla. Takže světlo to trvá 4 roky. Jakou rychlostí by musela letět raketa, aby vůbec měl smysl pro takovou civilizaci sem letět a navštívit nás? A jaký máme vlastně možný technologie těch rychlostí dosáhnout? Takže teď, když máme nejrychlejší vlastně, myslím si, že ty družice, které opustily naši sluneční soustavu, jako jsou Voyagery, tak vlastně jsou nejrychleji se pohybující umělá tělesa, tak ty se pohybují, řekněme, byly urychlený gravitačními praky, to znamená oběhem okolo planet, no ale řádově se budou pohybovat v těch rychlostech 10 km za sekundu, možná 100. Takže pořád nám zbývá k těm 300 000 jako hodně řádu ještě.
Takže si to tak jako dovedete představit, jak dlouho by nám trvalo vůbec vlastně k té exoplanetě doletět a pak mezi tím bude hodně času se rozmyslet, jestli se chceme tam usadit nebo ne. Takže to bych řekl, že jako největší problém pro osídlování světu nebo návštěvy mimozemšťanů. Ale samozřejmě historie také ukazuje, že nějaká taková návštěva jako různých civilizací, které vznikly v úplně v jiných podmínkách, by zřejmě nedopadla vůbec dobře, že jo? Protože každý bude zvyklý na něco úplně jiného. Stačilo, když Evropani přijeli do Ameriky, nebo když jsme měli tady epidemii covidu, tak si představte, kdybychom měli opravdu nějaký mimozemský virus, jak by to mohlo vypadat. Takže to jsou prostě věci, kde opravdu jako není možný jako se vlastně jako ani uvažovat o nějakým přátelským setkání prostě s civilizací úplně z jiné planety. No.